Vem vir mais perto. Aqui? É, vou estar aqui na mano, vem vir aqui. Ide, ide, acurat. Nu e? Asta mi-e bolă, are o pusă. Poate aici. Adică mi-e dracu. E mai acolo, mă. Frate, la vii sau tu? Frate, la vii de-o zadu, la vii de-o zadu. La vii de-o zadu, la vii de-o predu. De-o predu, la senti de-o predu, filmă, senti de-o predu. Thank you.
smiju tu brzo. Kaj bi buda, a gdje se na mene? Ja sam zato smjela. Kako? Já jsem se dělal, jsem byl pár dnů, ale já jsem se dělal, jsem tam v tom nome, já jsem tam. Nijak, ale nic. Myslím, že jsem tam ještě. Jsem je hore, nepřečná děme. Vypnu ta kamera. Vypnu. Čekaj, nevidím. Čekaj. Pozoraj, co ti je to vypnuté. Já jsem si to, že to nebylo ani zapnuté. Ne, ne.